Máme tady hru Beatland, na kterou se nyní připojíme. Dále počkáme, až se nám hra načte a hnedka jak se nám potom načte, tak tady vidíme tutoriál, jak se tu z tu hru zahrát a prostě tenhle máme nějaký jakoby info, nebylo to takový jeden z toho intro, který si když tak můžeme teda skipnout, ale jediný, co nám to potom říká, tak je to, jak tu z tu hru můžeme hrát a tak dále, což už pravděpodobně víme, protože už jsem o tom natáčel ještě jedno video, který je úplně jiný o ničem jiném, jak si získat jiné věci, ale tohleto video je jenom čistě, jak si získat pouze jednu věc, což je tohle jedno DVDčko na záda, protože to trvá celkem díl, než se udělají tyhle ostatní věci. Takže jediné, co tohle budeme potřebovat, tak je to, že máme teda první den a musíme si tohle sebrat všechny Beatland, tohle ty slova, které se nachází tohle různě na mapě. A jak vidíme, sebereme si teda jedno, já jsem si bral tadyhle na začátku Ečko a vidíme, že tady máme tohle Ečko a musíme se sebrat tohle celý tohle slovo Beatland po každém písmeku, který se nachází tadyhle zvlášť po mapě a hnedka, jak se potom sebereme, tak potom budeme mít jeden den splněný. Takže se nyní ukážeme, kde se všechny nachází a sebereme si teda úplně všechny slova, aby jsme je měli sebraný. Dále potom tadyhle vidíme poslední písmeno, což je teda tohle z toho L-ko a hnedka jak se ho sebereme, tak máme sebraný celý tohle z toho slovo a máme první den splněný a dostali jsme za to 50 Beatland coinů, který tenhle máme a jako finální den, pátý den, potom dostaneme free UGC. Takže se musíme semhle každý den vracet, aby jsme dostali tenhle ten UGC item, tohle z toho DVDčko a ten den trvá takových 15 hodin, než bude jakoby počítaný jakoby další den tadyhle v téhle hře. Takže jak vidíte, mám teda čas a prostě musíme čekat do dalších minimálně 15 hodin až cca další den prostě, než si tohle to budeme moct udělat znova. Takže se z téhle hry můžeme odpojit a počkat si zase na další den a zase zítra se znova připojit a udělat si to teda znova. Takže jak vidíte, máme teda další den, takže se do téhle hry teda Beatland znova můžeme teda připojit. A znova si teda sebereme tyhle ty slova, akorát tentokrát, protože je to den 2,
tak se tyhle ty písmenka nacházejí zase úplně jinde, než byly předtím. A to samý s každým dnem, takže každý den ty písmenka jsou schovaná různě úplně jinde po mapě, takže žádný den teda pravděpodobně není stejný. Občas se najdou i pár písmenek, které jsou schované úplně na stejném místě jako mezi náma, ale to je pravděpodobnost, že je taková malá, takže si to každopádně stále ukážeme, kde se teda nacházejí teda písmenka ve dní 2, tak si to ukážeme nyní a samozřejmě si ukážeme, kde se nacházejí písmenka i na jiný dny a samozřejmě i tadyhle na tom YouTube videu je když tak časová osa. Podle každé kapitoly si můžete vybrat který den a postupně se na to dívat, že stačí prostě, když se teda podíváte, tak tady prostě na té šipce můžete vidět potom, že tohle z toho sledujete teď druhý den a potom máte vždycky označený, jaký den se teda nachází. Takže si každopádně nyní sebereme den 2 a potom si budeme moct zase sebrat den 3. Takže dále, když si teda v téhle budově sebereme poslední písmenko, teda Enko, tak vidíme, že teda máme druhý den teda splněný, dostali jsme 100 Beatland coinů a už nám chybí jenom 3 dny dohromady, než si potom sebereme teda pátý den, když dostaneme ten disk free UGC. Takže máme teda pro dnešek teda pro těchto 15 hodin splněných, můžeme se odpojit a čekat zase na další den. Takže teda dneska máme teda třetí den, takže se znova připojíme tadyhle do hry Beatland a znova si sebereme tyhle ty písmenka, aby nám to zase dalo slovo Beatland. Takže si dneska teda ukážeme zase, jak si teda sebrat všechno ve třetím dnu a kde se teda ve třetím dnu nachází všechny tyhle ty slova, protože jsou zase úplně někde jinde.
Takže hnedka, jak se zase klasicky sebereme úplně poslední písmenko, tak nyní teda dostaneme zase další Beatland Coiny, dneska ve třetím dnu dostaneme 150. Jak vidíme, máme třetí den splněný, můžeme se teda odpojit a už tam chybí jenom dva dny a dostaneme potom tenhle free UGC, teda tenhle disk na naše záda. Takže se z týhle hry zase teda můžeme odpojit a čekat na další den. Takže teda dneska máme teda čtvrtý den, takže se znovu připojíme do hry Beatland a sebereme si všechny písmenka, aby nám to zdalo slovo Beatland, kde se teda zase tyhle ty písmenka nachází zase úplně někde jinde, ale už pár písmenek, které máme na stejném místě, jako byly některý, který byly předtím. Takže dále, když si teda sebereme poslední tadyhle písmenko ze čtvrtýho dne, tak tady vidíme, že tady máme čtvrtý den hotový, dostali jsme 200 tahle Beatland coinů, no a zítra už nás tadyhle čeká ten disk free UGC item, když si teda sebereme všechny tadyhle písmenka zase úplně zítra v pátým dnu. Takže se z této hry můžeme odpojit a čekat zase na zítřek. Takže nyní teda máme pátý den, což je teda úplně poslední den, aby jsme si mohli získat tadyhle ten disk na naše záda, takže si stačí znova připojit do téhle hry a už jenom počkat, až se nám to načte. A hnedka potom si tadyhle už sebereme teda znova teda tenhle slovo Beatland po každém písmenku zvlášť. A hnedka jak si sebereme úplně všechny, tak tentokrát už nedostaneme žádný Beatland coiny, ale rovnou dostaneme tenhle ten Bargis Average a potom dostaneme i ten disk na naš Roblox avatar. Takže si nyní zase ukážeme, kde se teda nachází všechny tyhle ty písmenka pro den 5.
what does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. Takže hnedka, jak si teda sebereme poslední písmenko z 1-5, tak tady vidíme, že nám už tenhle ten quest zmizel a že to máme hotový. Dostali jsme Body Savage a díky tomu máme tenhle ten disk na našem Roblox avataru na záda a tím máme tenhle ten event teda hotový. Dále potom jsou tady, jak jsem říkal, tyhle nějaké věci tadyhle za Beatlunch Coiny, který jsme si teda mohli koupit v těchto obchodech, ale to, co jsme dostali teďkon, tak je tenhle ten disk, který vidíme teda tady. A zároveň si k němu můžeme koupit ještě další potom věci za Robuxy, případně kdybychom chtěli, nebo potom tady je ještě dalších 5 věcí, které jsou teda v jiném videu. Takže se nyní teda můžeme odpojit a podívat se na náš avatar a potom i na ten Budges a potom i na náš avatar, jak to bude vypadat. Každopádně, když se podíváme na ty Budgesy, tak vidíme, že jsme dostali tenhle ten disk Bowie's Beata Vinny, tenhle ten Record Sheet, tenhle ten Budges, který tenhle má jenom 11% lidí, takže to není nic moc. Ale dále, když se podíváme do našeho avataru, tak potom tady vidíme, že teda tenhle ten disk máme na našem avataru a můžeme se dále podívat, jak tento disk bude vypadat na našem avataru dále potom i ve hře.